Vítejte u dnešního videa. Také máte problém s tím, že se něco naučíte a za hodinu většinu z toho úspěšně zase zapomenete? Pokud ano, tak se vám bude dnešní video celkem hodit. Objasníme si, co se děje v našem mozku, když se učíme a proč vůbec zapomínáme to, co jsme se už jednou naučili. Dále si pak projdeme 10 tipů a technik, jak si věci lépe zapamatovat. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Novým věcem se vlastně učíme po celý náš život. Ale asi se spolu shodneme, že ne všechno, co jste se kdy naučili, si pamatujete až dodnes. Je to kvůli tomu, že náš mozek zkrátka zapomíná spoustu informací, se kterými už nadále nepracuje. A tím se tak chrání před jakýmsi přeplněním. Mezi důležité průkopníky ve výzkumu naší paměti patří německý filozof a psycholog Hermann Ebbinghaus, který pomocí celé řady experimentů vytvořil takzvanou Ebbinghausovu křivku zapomínání. Z jejího průběhu je patrné, že už v první hodině po naučení nových informací zapomeneme více než polovinu z nich. Zbytek informací si už náš mozek nějakým způsobem zapamatuje a případně uloží do dlouhodobé paměti. Jak tedy dosáhnout toho, abychom si důležité věci doopravdy zapamatovali a nepřišli o ně hned v té první hodině? To si ukážeme v následujících 10 bodech. Desáté místo. Opakování. Opakování je pro zapamatování si informací nesmírně důležité. Jelikož náš mozek podle Ebbinghausovy křivky velmi rychle zapomíná, je potřeba mu učivo neustále připomínat. A to častým opakováním. Když si v hodině děláte poznámky, zkuste si je hned po skončení výuky projet a zopakovat. A až přijdete ze školy domů, opět otevřete sešit a v rychlosti si poznámky zopakujte. Čím častěji budete opakování provádět, tím snadněji si na učivo vzpomenete. A zároveň ho tak váš mozek začne ukládat do dlouhodobé paměti. Deváté místo. Snažte se učivu porozumět. Velkou chybou při učení je, když se učíme látku nazpaměť. Možná to děláte i vy nebo vaši spolužáci. A asi se shodneme na tom, že v takovém případě si naučené informace pamatujete maximálně tak do první písemky. A poté z vaší hlavy postupně vyprchají. Mým tipem je tedy, abyste se učivu snažili co nejvíce porozumět. Protože tomu, čemu rozumíme, se učíme snáze. A také si to lépe pamatujeme, protože si to v případě výpadku paměti dokážeme znovu vyvodit. Osmé místo. Učte se po částech. Rozdělte si velké množství informací na menší části. Představte si, že si máte zapamatovat například telefonní číslo vašeho kamaráda. Takto v celku je to poměrně náročné, ale když si číslo rozdělíte na několik menších dílů, tak už se to pamatuje mnohem lépe. A podobně to funguje s čímkoliv jiným. Nesnažte se zkrátka zapamatovat si jeden velký celek, ale rozdělte ho na několik menších dílů. Sedmé místo. Vymýšlejte si příběhy. Abychom si věci lépe pamatovali, občas nám pomůže, když si o tom vymyslíme nějaký příběh a vizuálně si ho představíme. Takovýmto příběhům se říká mnemotechnické pomůcky. A možná jste některé z nich už slyšeli. Například šetři se osle. To je věta, pomocí které si lépe zapamatujeme poloměr planety Země, který je 6378 km. Na stejném principu pak existuje další pomocná věta. O slečno, sejměte též podprsenku. První písmena slov z této věty jsou značkami chemických prvků patřících do chalkogenů, což je kyslík, síra, selen, telur a polonium. Šesté místo. Učte se nahlas. V některých případech pouhé čtení učiva nestačí. Jak už jsme si říkali, je důležité v první řadě učivu porozumět a v druhé řadě například zapojit více smyslů. Zkuste si tedy učivo opakovat nahlas a přeříkat si jej vlastními slovy. Náš pan učitel často říkal, ať si stoupneme doma před zrcadlo a začneme mluvit o tom, co jsme se z dané látky ten den naučili.
Kromě toho pak také pomáhá i přehledné psaní výpisků nebo barevné zvýrazňování. Páté místo. Dělejte si výpisky. Pokud se potřebujete naučit nějakou problematiku a k dispozici máte jen odbornou učebnici nebo jinou publikaci, dělejte si vlastní výpisky. Díky tomu si vytáhnete jen to nejdůležitější. Aktivněji se zapojíte a tím si i snáze zapamatujete. Někomu pak pomáhá barevné zvýrazňování, jinému stručné zápisky a další se dobře učí, pokud si text převede do nějaké smysluplné tabulky. V ideálním případě bychom pak měli informaci slyšet, vidět a nějak si ji osahat. Třeba právě formou psaní nebo formou pokusu. Čtvrté místo. Přizpůsobte učení své paměti. Zjistěte, jaký druh paměti u vás převládá. Někdo si třeba snáze zapamatuje informace, které vidí, a proto mu bude vyhovovat, když se učí z poznámek, prezentací a zápisů na tabuli. Někdo naopak potřebuje informace slyšet, a tak je pro něj výhodné si číst učivo nahlas, nebo se souhlasem učitele výklad nahrávat na diktafon. Sluchovou paměť pak také lze využít při učení cizích jazyků, kdy si takzvaně naposloucháme správnou výslovnost. Jestli ale dáváte přednost takzvané kinetické paměti, potřebujete si něco osahat a spojit nové informace s pohybem nebo hmatem. Taková paměť se dobře uplatní například ve sportu, tanci nebo při praktických činnostech. Třetí místo. Vytvořte si tahák. Nechci vás tady nabádat k tomu, abyste ve škole používali taháky, ale spíše jen, abyste si je doma napsali. Při tvorbě taháku si totiž podobně jako v předchozím bodě vypisujete ty nejdůležitější informace. A lépe si je tak budete pamatovat. Vlastně ve škole ten tahák už ani nevyužijete, protože při jeho tvorbě jste se vlastně danou látku naučili. Druhé místo. Hledejte motivaci. Jestli se učíte jen kvůli známkám nebo zápisu v indexu, jedná se o vnější motivaci. Ta je ovšem méně účinná než motivace vnitřní, kdy se učím kvůli tomu, že vím, že dané učivo využiji a že chci v tomto oboru něčeho dosáhnout, nebo že mě to prostě baví. Sami jistě dobře víte, že mnohem snáze a za kratší dobu si zapamatujete učivo do předmětu, který vás baví, než do předmětu, který nesnášíte. Ovšem, ve škole asi každý z nás narazí na předmět, který nám prostě nevyhovuje. Ale když si v něm najdeme alespoň něco, co nás trochu zaujme, daleko lépe se nám to pak bude učit. Já jsem například nesnášel matematiku, ale protože jsem slevový maniak, tak mi k srdci přirostla procenta. A tudíž je docela dobře ovládám. První místo. Povídejte si o učivu s ostatními. Povídání si s kamarády o učivu je poslední můj tip, jak si ho lépe zapamatovat. Tím, že si o něm povídáte, si ho svým způsobem opakujete. Zapojujete více smyslů a mluvíte o těch nejdůležitějších informacích. Navíc někteří spolužáci třeba znají další fígle, jak si učivo lépe zapamatovat. A takový rozhovor vás tedy může oba obohatit. Děkujeme, že jste s námi byli až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. My se s vámi pro dnešek loučíme a vidíme se zase brzy u dalšího videa.